Toto je zvukový záznam Tonyho Bejce, divize ostrahy IT na Marsu ze dne 25. září 2145. Poslední 4 hodiny jsem procházel kód ke dveřím systému tady v centrálním zpracování. Hernaj, s tohle práci mi byl vážně čert dlužen. Prošel jsem krok po kroku všechny systémy, na které jsem si jen vzpomněl, ale s přístupem do laboratoří A jsou i tak pořád problémy. Všechny běžné přístupové kódy fungují jednohlasem, ale databáze nedokáže přiřadit přístupová práva novým návštěvníkům. Dal jsem aspoň do systému zadní vrátka, takže když budou lepkouni nebo jejich technici z IT potřebovat do laboratoří A a systémy budou zase stávkovat, můžou obejít bezpečnostní systém pomocí kódu 627. Konec záznamu. Toto je zvukový záznam Tonyho Bejce, divize ostrahy IT na Marsu ze dne 15. října 2145. Uzavřel jsem prošetřování případu A10982, narušení systému, ke kterému došlo včera ve výpočetním komplexu. Zdá se, že všechny síťové záznamy pocházejí z jednoho starého systému na stanovišti 2, kancelář S2-038. Starosti mi ale dělá něco jiného. Podle techniků jsou elektrické systémy v oné sekci už několik let vypnuté a aktivovat je opět až dnes dopoledne, když byla příprava nových skladových systémů. Vlastně nevím, co si o tom mám myslet. Jak mohl někdo nahackovat systém z části základny, která už není tak dlouho v provozu? Osobně prověřím onu podezřelou kancelář na stanovišti 2 a pak nachystám další zprávu. Konec záznamu. To je zvukový záznam Charlieho Haskella, technika z laboratoří Delta ze dne 23. září 2145. Co se týče zvyšování maximálního rozptylu komory 3 v komplexu Delta, pokračujeme velice dobře. Dělali jsme na těch číslech celou noc a myslíme, že jsme tak, aby stačil celé Deltě. Ty poslední změny v harmonogramu způsobí v našich současných systémech zmatek a není žádnou výjimkou, když se výjimčení prostředků pohybuje neustále na úrovni 99%. Myslím si sám, že do laboratoří A konečně dorazily ty systémy NRX 6089. Oficiálně touto cestou žádáme, aby nám byl co nejdříve vyhrazen dvouhodinový blok, během kterého bychom mohli zpracovat naše nejnovější schéma.
Najdi ho! Vzal mi moji zbraň! Zabil jsem toho bodyguarda. A teď si na řadě ty.
cítím tvůj strach. FG-9000 je nejpokročilejší palebná zbraň, která kdy byla vyrobena. Představuje vrchol výzkumu a vývoje v UAC. Kompaktní a zcela zapouzdřená v ručním provedení, disponuje nesmírnou palebnou kapacitou. Řídící systém BFG-9000 rozezná spojence od nepřítele a identifikuje cíle v reálném čase. Každá střela obsahuje malý, ale velmi výkonný program pro udržení cíle. Paprskem dopraví nálož, která oslabí cíl před výbuchem hlavní nálože ve střele. Fáze výbuchu střely je ničivá. Pravděpodobnost přežití cíle do 15 metrů od centra výbuchu je mizivá. BFG-9000 se nedoporučuje pro boj v těsných prostorách, ale na bitevním poli a proti početním cílům je ideální. Jedinou představitelnou obranou představuje palba malých zbraní. Jestliže je střela zničena během letu, počítač nemůže spustit výbušnou reakci a účinek palby je tak oslaben. Pro další informace kontaktujte oddělení pokročilých zbraní v UAC.
Toto je zpráva doktora Richarda Davise ze dne 8. srpna 2145. Právě jsme se prokopali do nové komory a myslím, že jsem našel tu mapu, o které se zmiňovala jedna stavka. Je to bez zesporu úžasný nález. Zdá se, že je vypadat z jakého si představit materiálu. Dokonce i po celém tom čase z ní stále vyzařuje slavé. Jak jsem se poprvé podíval na značky, které tam jsou, byly mi podivně povědomé a jsem si jistý, že až je zdigitalizujeme a zanalyzujeme, ukáže se, že je to mapa naší sluneční soustavy. Zdá se, že je zde vyznačeno jakési spojení mezi Marsem a Zemí. Podle mé současné pracovní teorie použili poslední přeživší teleportační technologii k útěku na Zemi. Závěry, které by z toho vyplývaly, by byly šokující. Mohlo by se tak totiž ukázat, co teď zkoumáme, je ve skutečnosti naše vlastní historie. Jakmile skončíme s vykopávkami, se píšu kompletní zprávu a vedení společnosti ji dostane během několika dní. Je to opravdu úžasný objev. Končím. Určitě víš, že jsi zabil. Cože? Ty máš kostku duší. Přesně takovou jako v jeskyni, kde jsem prováděl výzkum. Myslím, že se nemýlím, když řeknu, že tento artefakt je naší jedinou šancí, jak tohleto celé zastavit. Není čas na vysvětlování. Musíš se dostat do jeskyní. A to rychle. Vem si moje PDA. Je tamhle na stole. Jsou v něm kódy a poznámky. Určitě ti pomůže. Hovoří doktor Pierce Rogers, vedoucí archeolog na Marsu. Jak naznačovala předběžná hlášení, udělali jsme zde na Marsu několik úžasných objevů. O životě na Marsu se již dlouho teoretizovalo, ale nikdy jsme si nepředstavovali nic podobného. První prostor byl objeven v roce 2115 a vede k tomu, čemu se dnes říká naleziště 1. Naleziště 1 je ze všech nalezišť největší a ještě stále tam probíhá průzkum. Je to řada prostor a propojovacích tunelů, které jsou všechny pokryty piktogramy a symboly. S použitím procesoru vzorců od UAC se nám konečně podařilo některým piktogramům porozumět. Z nich jsme se mimo jiné dozvěděli následující. Dávní lidé vypadali jako my, alespoň do té míry, že měli dvě nohy a podobný tvar a velikost těla. Úroveň jejich techniky byla ohromující. Například piktogramy na všech nalezištích byly do skal vyryty strojově a každý je vyryt do kamen naprosto přesně. Dalece to přesahuje cokoliv nám známého. Jejich sociální struktura se zdá být velmi aristokratická. Sociální postavení ve struktuře je silně zvýrazněno. Naleziště 2 je mnohem menší skupina prostor, většinou pohřebiště, chrámy a různé další jednotlivé předměty. Toto naleziště jsme ofotografovali a nálezy převezli na Zemi pro další průzkum. Na nalezišti 3 jsme uskutečnili svůj největší objev. Nazvali jsme jej kostkou duší. Pokud jste viděli nebo četli naše materiály, již asi víte, že tuto kdysi mocnou civilizaci napadla neznámá mocnost. Pokud můžeme věřit vytesaným nápisům, obránci obětovali většinu společnosti, aby zahnali nepřítele zpět. Další zprávy o kostce duší jsou v centrální administraci. Našli jsme ještě další zařízení, která nejsou tak důmyslná jako kostka duší, ale každé z nich je jedinečné. Stále se ještě učíme, jak číst piktogramy a doufáme, že až se nám to podaří, náš vědecký tým nám dokáže podat komplexní informaci o jejich technice. Pro archeologa jsou to úžasné a vzrušující časy. Tohle
je zvukový záznam doktora Pierce Rogerse. Nevím, jestli se mi podaří dostat do náhody. Zhrnu rychle vše s ním a zbytek informací nahraju do datu. Doufám, že je někdo najde. Všechno to bylo na těch kamerách. Všechny odpovědi. Nechápu, jak je možné, že jsme si jich nevšimli. Bylo to přitom nad slunce jasnější. Kdybychom jen tak nepospíchali s vývojem teleportu a místo toho se pokusili pochopit, co se nám správně na pokorám snažili říct. Předtím nás chtěli varovat. Ten starobylý národ bojoval s těmi samými démony, kteří teď útočí na nás. Ti démoni přichází z teleporty, které si postavili stejně jako nyní. Prastaří tehdy vyrobili trikli duší, si již pomocí démony zastavili a zahnali zpátky do pěku. Nevím jak, ale jsem si jist, že právě odpovědí ruši. Proto tady ten artefakt nechal, aby ho někdo našel, pokud by se historie měl opakovat. Odsud se do Delty nedostanu, nezvládnu to. Doufám a modlím se, aby trikli duší někdo našel a aby to opravdu zavřelo. Bože, pomoct nám. Konec záznamu. Odemknut. Náklad naložen a vracím se do stanice. Thank you.
základní výtah přivolán do stanice. Tady děláš? Zmizni odsud, hned! Na, vezmi si tuhle kartu. Pomůže ti dostat se na povrch.
Zvukový záznam ohledně nebezpečných pracovních podmínek v jeskyních pod Deltou. Tady je Bob Cody. Dnes je 18. října 2145. Moje čítání kolik posledních měla vedení na generátory, jak bylo přikázáno. Ale nemůžeme to dodělat. Po dnešku končíme. Nestojí to za to, aby po dnešku někdo zemřel. Pozbíráme si věci a zabezpečíme všechno, co jen bude v našich silách. Protože tím to vždycky začíná. Nejdřív výlet, vzpírá nás, pak přejde do Ječin, pak se začne země třást, všechno kolem padá. Chůze v lávkách je na to s proudem, to je prostě blbost. Skupy spoustu mých mužů děsí. A upřímně, nemám jim to za zle. Na tom, co slýcháme, není nic přirozené. Pokud někdo zjistí, co ty kvílo třesy způsobuje, tak se sem se skoučetou zase dá. Práce dokončí. Tak no, odlučka jsme k dispozici pro další úkol.
Lacey je hrdá na to, že nastavuje novou laťku archeologickým objevům i její analýze. Předkládáme nejnovější informace o 4 úžasných a jedinečných artefaktech. Tyto tabule byly původně nalezeny ve vykopávkách na místě, kterému se dnes říká naleziště 3. Pozdější průzkum okolní oblasti a karbonové datování přivedly vědce z UAC k závěru, že tabule patří civilizaci, která existovala před mnoha tisíciletími a patřily k jakémusi posvátnému pohřebišti. UAC je podrobila vyčerpávající analýze s použitím nejlepších lingvistických mozků i vlastního softwaru pro rozeznávání vzorců. Náš výsledek byl fantastický. Na první tabuli jsme našli množství vědeckých údajů, zejména matematické koncepty potřebné pro teleportaci. Technici z UAC na základě těchto informací postavili teleportační zařízení Delta. Druhá a třetí tabule obsahují epický příběh z války, příběh o rase, která tváří v tvář nepřemožitelnému nepříteli obětovala sebe sama, aby dosáhla vítězství. Poslední tabule ukazuje, jak byla zachycena podstata každého jednotlivce a přenesena do dalšího artefaktu, kterému dnes říkáme kostka duší. Jejich nejmocnější válečník se pak krychlí ozbrojil a s její pomocí odrazil hordu nájezdníků provždycky. Naši vědci stále analyzují teprve nedávno objevenou skrytou část poslední tabule a několik souvisejících fragmentů. Zabývají se detailními informacemi o vojsku nájezdníků a naznačují, že jejich zbytky se mohly teleportovat na nějaké zatím neznámé místo. Vypadá to, že v textu jsou odkazy na mapu, ale tu jsme dosud nenašli. Dnes na žádném z nalezišť nejsou žádné stopy po invazi. Předpokládáme, že je odnesl čas a ponechal jen to, co dnes vidíme.
představuje novou laťku archeologickým objevům. Jednotka jedna, co vidíte? Jednotko jedna, tady jednotka Zulu. Všude po celé základně jsou trosky, vypadá to tu jako v pekle. Moment, mám něco na bioskeneru, zkontroluju to. Máme přeživšího, je to Mariňák. Desátníku, slyšíte mě? Jste v pořádku? Slyšíte mě? Jednotko jedna, jednotka Zulu, připravte lékařský tým, podprsuj. Našli jste první oběť? Ano. Je mrtvý. Jednotko jedna. Co, doktor Betruger? Nenašli jsme ho, pane.